Železniční stanice Praha u Hříně Ves se nachází v městské části Praha 22 a nachází se v části Praha u Hříně Ves. Praha u Hříně Ves má 7 kolejí, z toho 3 nástupní a má 2 nástupiště. Ve stanici Praha u Hříně Ves se nachází základní vybavení, včetně laviček, košů nebo lamp. Je zde také informační systém ve formě hlášení anebo informačních cedulí. Jako linka tady jezdí S9, která jezdí z pražského Hlaváku a jezdí do Benešova nebo do Říčan nebo do Stránčic. Ve stanici Praha u Hříně Ves je možný přestup na MHD. Je zde možný přestup na autobusy různých linek a dostanete se do různých částí města Prahy. Přestup se nachází hned vedle nádražní budovy. Je tady bezbariérový podchod. Můžete přejít, ale nedělejte to, protože je to nebezpečný a můžete se zranit. V budově této stanice se nachází také prodej jízdenek a nebo také automat na drobnější občerstvení a nebo také automat na kávu. Je zde možné také si sednout na pár laviček. Této stanici bych dal 82% a 8 bodů z 10, jelikož je docela hezká. Má také budovu, ve které se mi to teda ale moc nelíbí. Je zde také prodej jízdenek a nebo čekárna. Je zde také docela dobré vybavení. Jezdí zde pouze jedna linka. Já této stanici dávám asi tak 7 z 10, protože za mě je to pěkná stanice, sice tady staví jedna linka S9, o které jsme už tady mluvili, a je to tady dobrý. Tak.